Minu arvates ta keedagi ei tulnud, aga see nimi. Non bagliare è curva un po' collegato giovante tecnici una sera te vanno festa ma guarda che lo prendi mola bi dao stran dopo commentovate. To už jste mohli do toho, kurva, jsem nejde. A v muzeu jste byli, vaši dvě tým? Jo. Jo, dobrý. Tam to stále. Jaký to tam je? No tam je nějaký. Různý kouty, ne? No. Který můžu být. Oni to si vyzkoušet a já to ne, teďka, no, tam třeba jsou takový, jakože kamera. No. Ne, jako něco, když já ne, jak tam říct, něco, když prezentace a tam jakože jsou takový ryby no. A to je, to máš takové jakože kuličku, že ty si je můžeš jako kdyby chytat. No kuličku a on je ryby a třeba když na takhle něco kurva, prosím, kuličko, tak ono tak říče, že tu vodu. Už nevíš, co je dřívo. To máš žirafy? Nevím. Proč nevíš, co je dřívo? Co čekal? Bez toho má částka? Jo, ale udělej ho!
třeba v první kolik. Taky dva. Jistý. Tak tady to bylo točené na tu hlavu. No, to je ten zkus. No, no, kdyby radši to, kdyby si řidil o zem. Roztáhni to. Hezký. Pěkný. Boční síť to byla. Aspoň myslím. To je docela nepoznal. Kurva, pískáš to za 10 minut taky, ty osle. No, to bude mazec, no. To zase tam bude kurva. To bude mazec. Bude kurva tam. Určitě. Žáci. Žáci. No, ale žáci myslím, to jsou tam tam jste podvodníci v Podlubicích. Já te umozy věřím tam. Ne, tam je to takový divný. Tam se minule s nima hráli v Pavlovicích 6-0 a u vás si nima prohráli. Na, no. Na každý zápas tam jsou jiný hráči, to je zajímavé. Já jsem je hrozně moc, tak jsou 50. No je, určitě, to určitě. Já jsem výběr úplně brutální, ne? Kus! Já jsem si ho tam spálil, protože tam je stín. Já nevím, že jsou tam dál. Thank you.
57. minutě střídají domácí, odchází hráč číslo 3, Ladislav Božínek, nastupuje hráč číslo 12, Martin Hoperek. Čau, Klady, mám tam listek, kdybych chtěl něco napít, jo? Gracias.